Co budeme opravdu dělat v nebi? Mnoho, se dívá, mnoho lidí se dívá na nebe jako na tajemné místo. Někteří věří, že to je nekončící monotonie, že se hraje na harfu, na oblacích. Není divu, že tak málo lidí je motivováno se tam dostat. Toto video objeví šest ohromných aktivit, které spravedlivý budou dělat v nebi. A já věřím, že vás to bude inspirovat, abyste se tam také snažili dostat. Ahoj, jmenuji se Dustin z Hope True Profesy. Tento kanál je určen k pomáhání pochopení biblických proroctví. Avšak Bible zjevuje pravdu, že nebe je místo nepopsané radosti a krásy, plné slavných aktivit, které Vás strašně ohromí, podívejme se na ně. Ale tí, předtím, než objevíme těchto šest aktivit v nebi, musíme vyjasnit, že my budeme mít skutečné fyzické tělo v nebi. Běžné nepochopení říká, že budeme pouze duchové, nebo jakože duše. To není pravda. Bible nám jasně říká, protože naše občanství je v nebi. Tak proto také očekáváme netrpělivě příchod Pána Ježíše Krista, který přemění naše pozemské tělo, který bude mít tělo jako On. Budeme mít tělo jako Ježíš. A jaký druh těla má Ježíš? Hle, moje ruce a moje nohy, to jsem já. Chyťte mě, podívejte se, protože duch nemá maso a kosti, jak vidíte, já mám. Ježíš zjevuje, že on má pravé fyzické lidské tělo a my budeme mít to stejné v nebi. A co budeme dělat v těchto fyzických tělech, tak i objevíme. Za prvé, budeme jíst ze stromu života. Zjevení 2.7 říká: Ten, který zvítězí, dá jíst ze stromu života, který je ve středu ráje Božího. Bible nám říká více o tomto ohromném stromu života. Uprostřed ulic. A na každé straně řeky je strom života, který plodí 12 plodů každý rok, každý druh ovoce, a listy jsou na ozdravení národů. My se učíme, že tento strom nám poskytuje uzdravování pro národy. Jak víme z Genesis, že kdokoliv jí z tohoto stromu života má věčný život, my můžeme žít navždy v nebi. A také tento strom produkuje unikátní ovoce pro každý měsíc roka. Můžeme si pouze představit krásu a chuť těchto nebeských plodů. Nejen, že budeme žít navždy, ale už nebude žádná bolest, ani hřích, ani smrt. Božím věčném království. A on jim setře každou slzu z očí a smrt už nebude: ani nářek, ani křik, ani bolest už nikdy nebude. Neboť minulé věci pominuli. A co navíc všechny naše fyzické deformace a postižení našich blízkých budou odebrány. Potom se oči slepých prohlédnou, oči hluchých se otevřou uši. Chromí tehdy vyskočí jako laň, jazyk němého se rozjásá, protože v divočině vytrysknou vodní plameny, pustinou budou proudit potoky. Za druhé budeme se setkávat s přáteli a s rodinnými příbuznými. A v Bible říká, říkám vám, že mnozí přijdou od východu i od západu a budou stolovat s Abrahamem, Izákem a Jákobem v Nebeském království. Jak to bude ohromující? Představte si, že jste schopni? cestovat lesem s Adamem a ptát se ho, jak dával jména rozdílným zvířatům? Nebo budete sedět před mlhou, před duhou s Noem a ptát se ho, jak stavěl archu? Jaké to bylo prožít si potopu? Nebo Daniela se ptát, jaké to bylo být selvy? Nebo Davida, jaké to bylo bojovat s Goliášem? Přátelé, budeme schopni se znovu spojit s našimi cenými přáteli a rodinou, kteří byli věrní. Už nebude žádný rozlouč Žádný loučení. Budeme mít věčnost strávit s každým blízkým. Budeme mít ohromující příbytky. Myslíte? Ale říkáte si, já neumím stavět. Ale v nebi budete mít vylepšenou mysl a neomezený čas a zdroje. Naučit se nové dovednosti. Bible říká: budou si stavět domy a bydlet v nich, sázet vinice. Představte si postavit svůj dům snů. A to neuvěřitelný mistrovský kousek. Dokonce zahanbí jakékoliv nejlepší stavby, které dnes jsou na Zemi. Představte si kvalitu materiálu, kreativitu a na zakázku vyrobený pro vaši touhu. A navíc budeme mít v Zemi, jak Bible říká, že každý z nás bude mít domov v městě, zrovna tak, který je připraven přímo pro nás, Bohem ve smíru v mém domovně mého otce je mnoho příbytků. Kdyby to tak nebylo, řekl bych vám, to jdu, abych vám připravil místo. Až odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Přátelé, nepropásněte tuto ohromnou skvělou budoucnost, která byla naplánována pro vás. A za čtvrté, Budeme si pěstovat okouzlující zahrady, Bible říká. Budou sázet vinice a mají vyvolení. Budou užívat plodů svých rukou. A tyto zahrady dale, zdaleka přesahují zahrady, které jsou dnes na zemi. Prokletí bude zlomeno, už nebude žádný plevel. Půda bude plodná, produkce bude zabalena vitamíny a zdravím. Na obou březích porostou nad řekou nejrůznější ovocné stromy. Jejich listí nikdy nezvadne a nepřestanou nést ovoce. Každý měsíc přinesou čerstvé plody, protože k něm proudí voda ze svatyně. Jejich ovoce bude pokrmem a jejich listí lékem. Představte si, že budete jíst vlastní produkci ve svém vlastním příbytku. Všechno uprostřed nebeské dokonalosti a krásy. Tento sen se stane tvou skutečností. Může se tím stát za páté budeme objevovat tajemství vesmíru. Už jste se někdy divili o tom, jestli existují další světy v galaxiích nebo tajemství, co se děje v hloubi oceánu a jezer. Budete mít šanci objevovat neomezeným časem, dokonalým zdravím a super nabitým mozkem. Možnosti pro cestování a učení jsou prostě naprosto přesahují vaši představivost. Na této zemi jsme omezeni a naše schopnost s divočinou, protože máme kvůli hříchu šelmy, které nás hrozí, ale v nebi toto nebude ten případ. Vlk a beránek se budou spolu pást. Lev a dobytče bude slámožrát, žrát, pokrmem hada bude pach. Prach. Už žádná zloba, už žádná záhuba. Nikde na mé celé svaté hoře, říká Bůh. Takže v nebi budeme schopni si opravdu užít a ocenit všechny boží skvělosti, jeho stvoření. dokonce i velké stvoření. Podívejte se, jak grizzly. Podívejte se na lva. Už nebude žádná bolest ani smrt v božím věčném ráji, pouze nekonečná radost. A nakonec, nejbáječnější ze všech aktivit v nebi je, že budeme s Ježíšem. Pouze ti, kteří se naučili milovat a dodržovat Ježíše, dodržovat jeho přikázání, ti dovolili, aby vstoupil do jejich srdcí a stalo se to pravdou. Bůh vždycky toužil být s námi. Už od zahrady Edenu až do, ne, až do pozemského chrámu, až do té doby, kdy Ježíš přišel v těle, až do té doby, než bude země zničena, budeme spojeni s Bohem ve smíru. Slyšel jsem mocný hlas strůnu, hleboží příbytek mezi lidmi, bude přebývat mezi lidmi a oni budou jeho lid. Bůh sám bude s nimi a bude jejich Bohem. A co navíc my budeme všichni přicházet do svatého města společně, abychom ho uctívali. Od novoluní do novoluní, od soboty do soboty přicházet budou všichni lidé, aby se klaněli. Pravý Bůh. Ohromující věc je a inspirující. Jako všechny tyto verš, verše si nedovedeme ani představit, jak skvělé nebe opravdu bude, jak je psáno co oko nevidělo, co ucho neslyšelo, co člověku nikdy ani na mysl nepřišlo, to Bůh připravil těm, kdo jej milují. Je to daleko za naši nejdivočejší představivostí. Nebe nás očekává, přátelé, to nebude to stejné bez vás. Jsme stvořeni, abychom tam žili a Ježíš připravil místo přímo pro vás. Tyto ohromující aktivity v nebi můžou se stát vaší realitou. Chcete odat svůj život Ježíši dnes? Chcete uznat, že jste hříšník hodný smrti a že pouze Ježíš, který za vás zemřel, vás může spasit? Chcete dovolit Ježíši, aby byl váš pán vašeho života tím, že vyznáte jeho hříchy a uznáte, že budete dodržovat jeho přikázání? Jestli je to vaše touha, nebo jestli chcete oddat mu život, tak napište do komentářů, ano, vybírám si Ježíše a jeho království. Brány Nebeského města vás očekávají, ale přátelé, musíme zůstat ve víře až do konce. Doufám, že budete pokračovat ve sledování našeho kanálu, abyste se naučili víc, co to znamená být křesťan a být připraven na poslední den, na poslední události, které jsou předpovězené. Můžete si přidat odběry a zmačknout zvoneček, aby vám chodili upozornění na nová videa. Zde jsou videa, která vám doporučuji znamení šelmy, které ještě bude přeloženo. Zapamatujte si, přátelé, udržte oči na Ježíši, autor a dokončitel naší víry.